Pravidlo číslo jedna je nikdy neskákat do neznámých vod, prozkoumat si pořádně terén. Úplně nejlepší by bylo, kdyby tam byl s váma potápěč nebo aspoň někdo ve vodě, kdo čeká, až skočíte. Před každým skokem je dobré pořádně se protáhnout a rozcvičit a připravit se na skok jak psychicky, tak fyzicky. Nejdůležitější na skocích do vody je pevný odraz, obou nohou, snažit se vyskočit co nejvíc a potom si s tím skokem můžete dělat, co chcete. Z výšky vyšší než 12 metrů je dobré dopadat jen po nohách, zapojit všechny svaly ve svém těle a dopadnout co nejpevněji. Dalším důležitým pravidlem je skákat s čistou hlavou bez požití alkoholu nebo jiných omamných látek. Nejlepší při skocích je, když se skáče ve dvou, pokud není možné, aby tam byl potapěč, tak je dobrý, aby alespoň kamarád na vás čekal ve vodě a případně, kdyby se něco stalo, tak může hnedka zakročit.